Druhá burza Binance. Věřím, že většina z vás to slyšela. Velmi populární, velká burza taky, měla okolo sebe hodně šumu, možná už to taky slyšeli. Za mě kvůli tomu šumu a celkově kvůli těm problémům i v minulosti s tou důvěryhodností, s vytahováním peněz a tak dále, bych tam nenechával úplně celý portfolio, takhle řekněme to takhle. Nějakou část tam mám v nějakých menších altcoinech, které se dají velmi dobře nakupovat přes burzu Binance, kde má opravdu jako širokou nabídku těch altcoinů celkově, takže na to si myslím, že je to dobrý. A nicméně rozhodně bych tam nenechával celý portfolio prostě. Stejně oproti Coinbaseu i ta komunikace s tou bankou, celkově to vytahování a nahrávání peněz tam mnohem složitější a méně prostě důvěryhodný, jo. Trvá to hůř, jsou tam si problémy občas, nebo takhle to aspoň v minulosti bylo. Takže proto na to vytahování a nahrávání peněz a nakupování za základních kryptoměn Coinbase, pokud budete chtít nakupovat nějaký altcoiny, dejme tomu malý coiny, který na Coinbaseu nenajdete, ano, v tu chvíli